Dámy a pánové, přichází poslední improvizace dnešního večera. A jmenuje se Změna žánru. Já se vás teďka zeptám, jaké filmové a televizní žánry byste chtěli vidět tady, na jevišti v Opatovicích nad Labem. Grotesku. Kovbojku. Politický kmeta. Kovbojka. Večerníček. Počasí. No to pohledy. Pečko. Co? Pečko. Pečko. Veste. Sama doma. Válečný. Sama. Válečný, ano. Teleshopping. Sitcom. Sitcom? Bela novela. Sci-fi, krimi. Večerníček. Zprávy. Zprávy. Bobky. Kdyby nám tu něco lehkého. Pečko tam může. Je to tedy opravdu šet? Polský muzikál. Polský muzikál. To jsem čekal. Takže já si o téma. Mezi tím vysvětlete. Pár let toho, dámy a pánové, ne. Volná improvizace na téma, které pan Velký Vít sám vybere a hráči rozehrají a pak pán sám Velký Vít bude říkat žánry, ve kterých se to má měnit. Do kterých se to má měnit, ve kterých se to bude hrát. Kreativní, zdraví a blbost. A kreativní idiot. Natáž ruka, toto už písmí. Kreativní, zdraví a idiot. To jsou mé jako my dva. Může. Bude to kreativní, zdraví a idiot? Bude to kreativní, zdraví idiot. To je téma, které se bude prolínat všemi improvizacemi a všemi kategoriemi filmových žánrů. Začneme dvojice a začne neutrální. Trvat to bude tak dlouho, jak mi to bude bavit. Ahoj. Nechceš podniknout něco kreativního? Jo, já jsem si přinesla. Sci-fi. Elektrické štěpice. Tady máš jedno tlačítko, to když to tak on černá a z druhé strany bílá. Sám kreslí, jo? Já mám takovou tu levnější verzi, která trošku jako měl být jednou taková ta... Běž, už něco dělá. Uchop ten štětec. Uchopím. A kreativně něco nakreslil. Teleshopping. Dámy a pánové, tento skvělý vysouvací kreativní štětec můžete mít za pouhých 999 korun. Ano. A když si koupíte ne jeden, ne dva, ale hned tři, dostanete moji krásnou asistentku k tomu jako bonus. Samozřejmě za ní chceme větší poštovné. Takže opět opakuji svoji nabídku. Kupte tři tyto krásné vysouvací štětce. Z jedné barvy bílá, z druhé barvy černá. Kovbojka. Přineseš mi tři větve z té vrby. To je pohádka, kolegyně. Tři frťany. A čeho? Ohnivý vody. Ohnivé vody. Dneska se cítím kreativně. Máš sirku? Vode. Nic dobrý. Jdu tvořit.
Potřebuješ vymalovat bar? Ta své štětce a maluj. Červávý. Počkej, já víte asi taky své. Kreslej! Poledne musíme se kreslit spolu proti sobě. První nabarvený prohrál. Potlesk, vystřídáme dvojici! Přijdejte, rychle, rychle, rychle. Pokračujeme v kovbojce. Já jsem zmalovaný. Dobře ti to! Mám na sebe všude rudou. Měl špatně rozštěpené štětce. Myslím, že teď můžu odejít k Rudochu. Večerníček! Protože oni tam mají rybníček. A koupou v něm takový krabičky. A to si toho rybníčku můžu vybákat štětečky? Jo, hej, ho ukážu. To je on. Stoupá, vidíš, tam je odraz sluníčka. Zprávy. Takže, vypařil se rybník, protože na ní svítilo moc slunce vlivem globálního oteplování. Naše teploty jsou dneska v příznivých podmínkách plus minus 50 stupňů, což je lepší než minulý týden, kdy jsme se potýkali kolem 70. Takže já si myslím, že byste mohl to topení vypnout. Úplně zbytečné tady. A aby jsme se dostali k hlavní zprávě večera. Stalo se, že měsíc odletěl na dovolenou. Jak jsme před 5 lety zjistili, je to organická hmota, která má svoji mysl. To nevěděli, teď to víme. Budeme následující půl roku bez měsíce. Horor! Horor! Měsíc se vrátil! To nemůže být! Co teď budeme dělat na staré noc? Musíme se schovat před nocí! Ale on už je přímo tady! Zmenšil se do naší podoby! Kde je slunce? Kde je naše slunce? Ale už... Předhoď ho! Hej, závod, mají závod! Slunce, do toho! Čím když je měsíc, tak mi mrzne noha, ale čím když je slunce, tím se mi tu háta ví! Sama doma. Už nejsem sám. Hlavně nejste doma. Dobrý den. Vy jste přišel s novou metodou kreativního zdraví. Jestli tak. Pane idiote. Přesně tak, a musíte chodit vždycky. Podíváte se. Slunce. Jsem idiot, já jsem válečný film. Vlastně! Vstaňte. To jsem ale idiot! Hlavně nejste sám doma. Dáme novela. Chtěl bych ti snést slunce a měsíc zároveň. Promiň. Ale ty blázínku, to by nezvládl nikdo ani idiot. Já nejsem idiot, já to zvládnu, jsem přece Jose Emanuel a Kopíkována. Vyšší ulice Street. Nemáš slov, dala jsem se teď na to kreativní zdraví a já můžu žít jenom s želvami. Můžu ti dělat želvičku. A já se na tobě budu vozit. Tak jo. Vystřídejte se. Začneme poezí.
Les si na můj krunýř. Teď a hned. Než skončí sakra tenhle svět. Budu tvoje želvička. Budeš takhle milička. Já vylezu si na tebe. A poletíme do nebe. A pak zaspívám ti jako Karel Gott. Ale bez kalot. Tohle bude trošku nezdravý. Polský muzikál! A zakončete to. Ty můj král! Není ani houska, jsme tam chudí, nemáme na byt, spíme pod mostem a svůj smutek utápíme chlastem. A já jediný, co mám, je tenhle ten štětec a namaluju akt, tak dělej, svítni se, je to fakt. Pořádně, ukaž se, nestyď se, za svoji krásu. Když já se stydím, když já se stydím, já neukážu svoji krásu, ty si najdi jinou spásu. Ne, my jsme zvyklí v tom Polsku všichni chodit bez kalhot. My se před sebou nestydíme. Tak to je jiná, tak to je jiná, tak se nestyďme. Tak se slíkně, ať tě můžu namalovat, ne? Tak já jdu do kabinky, počkej na mě. Dobře, já mám zpívat mezi tím, co se budeš předvíkat. Budu zpívat o tom, jak si to představuju. A jak sakra. Já si to představuju, zkusím si to představit taky. Wow, musí, jo, dobrý. Dámy a pánové, hlasujte, který z těchto týmů se vám líbil více. Třeba červený, pojď, získávaj bizoni!